Mezinárodní obchodní komora, prestižní organizace s obchodními i politickými styky v OSN, Evropské unii, Světové obchodní organizaci či v OECD. Byla založena v roce 1919 v Paříži. Její národní pobočky sídlí ve 120 zemích celého světa. Být členem Mezinárodní obchodní komory je otázkou prestiže. ICC je od roku 1919 vlastně tvůrcem pravidel obchodu pro dopravu, pro spedici, logistiku a vlastně umožňuje z první ruky dostávat ty opravdové základní smlouvy, umožňuje vlastně regulovat mezinárodní světový biznis. Takže nejenom tvorba pravidel, ale jejich vynucování, to je to, co mnohdy dokonce i u nás v Čechách podnikatelům schází. Pravidla vytvářená Mezinárodní obchodní komorou jsou po celém světě dobrovolná. Používáním v každodenním styku se však stala základem mezinárodního obchodu. Patří mezi ně například doložky Incoterms, vzorová mezinárodní kupní smlouva, pravidla pro bankovní záruky, dokumentární akreditivy nebo pravidla pro rozhodčí řízení či boj s korupcí. Mezinárodní arbitrážní soud ICC v Paříži je respektovanou rozhodovací autoritou mezinárodních obchodních sporů. ICC vystupuje jako autorita i při řešení globálních problémů podnikání a financování s mezivládními institucemi, včetně vrcholného setkání vlád G20. Projekty Mezinárodní obchodní komory v České republice pomáhají řešit problémy konkurenceschopnosti, exportu, bankovnictví a podporuje je úřad vlády i ministerstva. Všechny projekty, všechny akce, které právě přispívají ke zvyšování právního povědomí v této oblasti, vyšší kultury myšlení, tak jsou nesmírně potřebné. Semináře, praktické workshopy a odborné kurzy. Nabídka vzdělávacích programů Mezinárodní obchodní komory v České republice je zkrátka velmi široká. Mezi lektory jsou experti a manažeři s přímou vazbou na praxi. Cílem je představit a přiblížit obchodní a investiční příležitosti zemí zajímavých z pohledu českých exportérů. Výhodou členství v ICC je množství užitečných ekonomických i politických kontaktů. Bankovní komise při ICC Česká republika pozvala zástupce všech českých bank na odbornou diskusi s bankéři z Bank of China a dalších významných čínských bank. U příležitosti vlny občanských nepokojů v oblasti Blízkého východu a Severní Afriky uspořádala ICC pro české exportéry regionální stůl s 9 českými velvyslanci působícími v tomto teritoriu. Jedinečnou možností seznámit se s novým českým velvyslancem ve Washingtonu a zároveň diskutovat s novým americkým velvyslancem v Praze bylo teritoriální setkání USA. ICC vlastně vystupuje na obranu exportérů, komunikuje s bankéři, komunikuje vlastně s představiteli světových vlád. Já bych samozřejmě k tomu přidal, že tím, že to zblíží několik účastníků, kteří mají stejný zájem, tak najednou se tady objevují úplně nové potenciální business kontakty. Aktivity Mezinárodní obchodní komory jsou pro Ministerstvo průmyslu a obchodu významnou zpětnou vazbou a nabízejí užitečnou platformu pro komunikaci s exportéry. Mezinárodní obchodní komora se tak významně podílí na formulaci východisek pro strategii konkurenceschopnosti a strategii exportu. Komora totiž v sobě spojuje expertízu a zkušenosti našich podniků, našich exportérů.